Dovolená na ranči. Druhý díl. Na trampolíně. Mami, já dneska nemám svůj den. Nechtěla jsem ještě, navíc je to tu velký a navíc jsem ti chtěla říct, že si tu někdo může zlomit nohu. Ježíši Majde, nepřivolávej to, jinak se to stane. Víš, že když to někdo řekne, tak se to může stát. Ale nemusí. Ale musí. Ale nemusí. Vlastně nemusí, ale musí. Někdy je to tak. Nemůže. Za chvilku se zapne velká trampolína! Poslední 2 skoky. Necítím packu. Co se ti stalo, Zlatíčko? Hele, je to moje dcera, takže jdi od ní. Necítím packu, asi mám zlomenou. No vidíte, kdyby se nešli, tak se to nestane. Hele, přestaň držkovat, jo? Kdyby si ty to neřekla, tak by se to nestalo. Za to, že ty nemáš svůj den, to nám je úplně uprdele. Naser si. Mami, potřebuju doktora. No jo, aby si z toho taky neposrala. Já jsem si už snad 5krát zlomila nohu. A jako neřvala jsem. Přestaň mluvit takhle na moje dítě. Au. Dobře ti tak. Jsi úplná píča, která se neumí vůbec o děti postarat. I moje máma je lepší jak ty, i cikáni by ji vychovali líp. A já za to asi můžu, viď? Ty píčo jedna skurvená. Kráva jedna. Hele, nedávej mojí dceři. Jo, chápu, že ona na tebe mluvila teď prostě. Ale ty musíš si pochopit, že ona má špatný den. Jo, ty si neumíš vychovat. Aspoň i já. Jo, ty jsi nevychovaná. Čůza jedna. Zlato, pojď, jdeme domů. Vypadni, ty čuráku. Jdeme pryč. Jdeme semka. Dobrý den, tady si vezmeme na sklenou. Po několika měsících, když už zase šli na trampolínu, ale skákali tam salta. A už se usmířili rodiče. Ach jo. Dneska vám dobrý den, doufám, že se nikomu nic nestane. Co ta noha bolí? Najednou, viď. Tak sorry, že jsem se tě vůbec zeptala. No dobrý, ale... ty dáváš šoky! No, dobrý, nedáváš mi šoky. Víš o tom, že dneska se budou skákat ty salta? Myslíš, že mě vemou? Ne, mě. Čůzo jedna. No, tak už jsem zkazala zase celý den. Doufám, že si nezlomí, že zlonou. Doufám, že si zlomí ona. Sice už jí má v pořádku, ale to mi nevadí. Mami, prosím tě, pojď sem. Ano, co potřebuješ za to? Mami, proč jsou dneska na mě všichni tak zlí? No, víc za to, od té doby, co se ti to stalo, tak tě nikdo nemá rád. A to jenom kvůli té noze? Ano, kvůli té noze, protože se všichni o tebe bojí a bojí a bojí a bojí. Segra, chceš to na tu nohu, aby tě nebolela? Bahení, lázeň. Fuj. Nechci. A nechci tohle děcko, dám ho do děcáku. A to tě pokakal ptáček. Ty pínka tě Ježíš, přestaň být sprostý, jo? A ty pínka. Zapíná se jízda. Juví, dneska mi to jde, dneska už se mi nic nestane. Jej, kde se tam?
Ne, počkej, na místo na mě. Teď na mě. Já jsem když tak Isaaca, jo? Ale se vám je prdele, protože myslíte... Nám vypadly 2 pečopáky. Jo, ne. Tady vidíte jednoho. Počkat. Jo, tak tamhle je Tomík. Tomík. A tady je tamhle na druhé Micenka. straně je můj táta. Tam. Ne, tady. Aha, tady. A tady. Tak, a jdeme a začíná druhá jízda. Když vypadnou všichni, ale ten zůstane. Ten, kdo zůstane, Vyhrál. A teď, to jsou obři. no jo. Jsme obři. Mají takovou, hodně jízda udělaný z čísáta. A nebo miruje to. Skákání v parkouru. A teď to bude z našeho pohledu. 3, 2, 1. A není to parkour, jsou to prostě. Jsou to tak. Tak a teď? A teď? Jo. Hej, nekoukej na mě. A teď se koukejte, jo, lidi, teď to. OK, jo? Díky, že jsi mi půjčila oči. Tak a teď to bude. Tada! Au! Tada! O! No, to se udělá dobře. Já nevím, jestli vůbec natáčím. Jo, dobrý. Jo, ona to nebylo zaostřený, víš? Už dost videí z našeho pohledu a jdeme zpátky na video. S pečopákama. Kde je maminka? No, dneska to bylo dobrý. Ano. Kde jsou všichni? Hele, zůstaly jenom 3 soutěžící. Takže teď vyhráli a dostávají čep. No, nedostávají nic, protože to dokáže čep každý. Dostanou úplně úžasnou. Úplně úžas. Ahoj! Ahoj. Ahoj. Čau, vole. A další video, pak budeme dělat triky na trampolíně. Takže se běžte, ale nevyhledávejte si nás, protože jste určitě pěkný čůzy, takže jako bez urážky, ale jste úplně nejlepší. Ale asi to stejně nepoznáte, kde bydlím, takže Oh yeah. A nepoznáte nás ani z pohledu, jak se jmenujeme. no to ne. No a v tomhle videu by to bylo pro všechno, protože si jenom ta Klaudii si zlomila nohu, pak se jí to vyléčilo. A to bylo jako, že my jsme to nechtěli dát do toho jednoho videa, ale nešlo to. Tak zatím a doufám, že se vám všechno líbilo, pokud ne, tak No a už další díl asi nebude? Nebude možná Možná ještě v létě, jestli bude k nám Kačka, tak bychom mohli do bazénu. No jo, a to je natočit. stejný. Nebo k nám do bazénu. Kačík, dvojtečka, ty máš bazén. Jo, tady ho budeme mít. No tak nic. Tak doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, dejte like, koment i odběr. Tak čau. A těšte se na video. Na trampolíně. Kurva, já to nevypla. Tak udělej to.